velkolepý závěr roku. Největší hvězdy oktagonu jdou znovu do akce. Jubilejní Oktagon 20. Zakončení roku ve velkém stylu. Oktagon 20. 30.12. živě pouze na oktagon.tv. No a tu nám máme aktérov prvého zápasu na hlavnej karte. Andrej Kalašník versus Tato Primera. Čaká nás skvelý súboj dvoch borcov. Andrej Kalašník versus Tato El Spectáculo Primera. Andrej, AK-47 Kalašník. Co soupeře, který je přede mnou, co se vyšvihnout k tomu titulu, neplánuji nikoho vyzývat, protože jestli chci být šampion, tak se musíme i chovat jako šampion. Série 6 vítězství v řadě, z toho 4 oktagonu a 2 ukončení před limitem. To je bilance, která provází mladého, talentovaného a stále se zlepšujícího zápasníka Andreje Kalašníkova. Před jeho zatím největším životním zápasem se španělským krotitelem bíků Tato Primero. S vítězem se stává Tato Primera! El Spectáculo dokázal při svém posledním výletu do Čech, kde už čelil inkvizici Míry Brože, či zápasu s Machem Muradovem, doslova a do písmene rozstřílet Gábora Borároše a prezentoval se tady zatím ve své životní formě. Čaká na souboj dvou mimořádně sebavědomých borců. I'm here now, this is my moment, I win this fight. Už se těším, až vstoupím do té klece a jsem připravený na všechny události v tom zápase a stačí teď jenom dokázat, jak jsem připravený a jak jsem připravený kvalitně. Kto z nich odjde jako vítěz a kto bude nakonec zklamaný? Prichádza aktér prvého zápasu Tato Primera, ktorý je naladený na víťaznej vlne. Ako sme mohli vidieť, do krútke naposledy si pripísal veľmi cenný skalp Gábora Borároša. Vyzerá veľmi odhodlane aj pred týmto zápasom s Andrejom Kalašníkom. Je to, jak říkáš, měl nejkomplikovanější cestu ze všech, tenhle ten rodák z Kanárských ostrovů. Musel do Madridu, z Madridu do Amsterdamu, z Amsterdamu do Prahy a z Prahy do Brna. A mezi tím strávil jednu noc v Madridu, dlouhé čekání v Amsterdamu, zkrátka na linkách, kde jsme byli zvyklí, že to lítá každý den několikrát denně, tak teď to lítá jednou za týden. No, tak v Amsterdamu se zdržet není nikdy špatné. Nevím, jestli před fightem úplně. No, to asi ne. Ale zvládnul to, chtěl kilo navíc, nakonec stejně udělal vlastně veltrovou váhu. A naopak to kilečko využil Andrej Kalašník, to taky taková zvláštnost. Ale znovu vypadá skvěle připraven. Tenhle kluk, který prošel všemi možnými bojovými sporty, vyšel tam, kde šel čas a moderní doba. No a nakonec zakotvil u MMA. V Čechách je už na svém čtvrtém zápase. Líbí se mu tady a právě v oktagonu našel tu zatím největší motivaci. Já jsem zvědavý hlavně v dnešním zápase, jako si poradí s tou svou výškou nevýhodou. Přece jen s Gáborem Borárošem to bylo v podstatě takovou jistou výškou jako on, kdežto Andrej Kalašník je vyšší, má dlhé rozpětí ruk, má skvělý pohyb, takže bude to velká výzva pro Primera.
Dámy a pánové, máme před sebou 4 zápasy na hlavní kartě turnaje Octagon 19. Ten první z nich je vypsán ve váze do 78,5 kg. Vaším rozhodčím v Octagonu je Michal Popelák. Pojďme si společně představit oba muže. Nejprve Modrý roh. 29 let, 177 cm, 77,5 kg na váze. CFC La Palma Gym pod trenérem Viktorem Hernandezem má na svém kontě 23 zápasů. 14 vítězství, z toho 13 ukončil před limitem, 9 porážek. Za Španělsko v modrém rohu El Spectáculo José Antonio Tato Primera Martín Hayes. Červený roh, 26 let, 189 cm, 78,4 kg na váze, Jet Sound Gym Brno, trenéři Martin Karavianov a Martin Burkot. 8 zápasů, 7 vítězství, 4 ukončení, 6 výher v řadě, jediná porážka. Za Česko a Hot Peppers Team v červeném rohu, Andrej AK 47 Kalašník. Fighters, listen and respect to my instruction. Check your hands and go back to your corner. Thank you, good luck. Takový sternum před zápasem jsem ještě neviděl. Rozkákaní jako gumici, ani jeden postál. Tak jsou nažavení do tohle zápasu a je to Primera, který se svým nejdelším jménem v historii Octagonu okamžitě zapral střed dlouhá přední kalašníka. Jo, pozor, že kalašník zatím absolutně využívá tu dĺžku končatin. Skvěle boxuje, skvěle zasahuje Primeru. Oho, a jestli se ptal, jestli se s ním pustí do přestřelky, tak ano. Dobrá zadní. Uso loket. A nepříjemná leva. Od Primery, který je zvyklý šát si výš pro soupeře, mu ten výškový deficit nikdy nevadil. Strávil kariéru 4,80 se povětšinou, takže je zvyklý koukat nahoru na své soupeře a vyrovnávat se s tím i v boxu, kde zápasil. Já se snaží ten taky dvoják dostat ku Kalašníkovi, případně jak zkrátit tu vzdálenost, takým plavakom zasáhnout, ale Kalašník má zatím skvělý pohyb, skvělý timing, využívá dĺžku končatina. Zatiaľ kontroluje ten zápas do prvej minúte a pol. No, Andrej teď poprvé naznačil, že by to vzal na zem. Ale Primera toho skvěle odmítnul, teď ovšem tablek úplně na pána. Veľa naznačenie úderu a okamžite ponorenie, pokus o takedown. Ďal kontrola Kalašníka, uvidíme, akú si vytvorí pozíciu. Ďal pekne chyteného Primeru, ten sa snaží postaviť, ale Kalašník to výborne vysprovoval, zatiaľ to kontroluje, ale Primera sa dokázal postaviť. A to tak, že bez jakéhokoliv damage velmi rychle. Já jsem, že Andrej je lehoučce přemotivovaný do toho úvodu zápasu. V polovině prvního kola hezká přední výměna za nebráněný low kick, který tam Primera zkouší kopat poměrně často, promiň. Je to zřejmě tak, jak si hovoril, lebo i Andrej roh ho trošku brzdil, nech to skludní. Tento útok nebol moc pripravený, nebol skovaný za žiaden úder a Primera to skvele vysproloval, ale Kalašník sa rýchlo postavil.
No a tohle je ta nepříjemná Primerova zadní. Vlastník ji neslíznou naplno, ale určitě tam něco nechala. Primerova je taky velmi nepříjemný typ bojovníka, který jde cez ten dvojak stále dopredu, či inkasuje, neinkasuje, stále vyvíja tlak na Kalašníka, ten sa musí stále hýbať, pripravovať si svoje útoky, ale zároveň dávať pozor na tie jeho plaváky, priskočené. Těch low-kick už dopadnul taky dost na Andreju Uno. Výrazné zpomalení v poslední minutě od obou borců, která právě v tuhle chvíli začíná v prvním kole. A další louky. Tvrdá zadní, Kalašník je roztančený na patách. Tenhle úder byl zatím nejvýraznější v prvním kole. A další tvrdý low kick, tak pozor. Primera si jde pro první kolo a možná nejen pro něj. Posledných 30 sekund prvého kola a Primera mi príde veľmi aktívny, veľmi dobre pripravený tvrdý spodok. Kalašník tam predtým tefil taký hezký zverák na spodek. Další low kick. Andre vůbec nebrání ty low kicky a myslím si, že ve druhém kole uvidíme změnu strategie. Martin Karevanov už asi nadále nenechá Kalašníka stát proti Primerovi, který jen kosuje další tvrdý pravý plavák. Oh, ten Kalašník utekl a zachránil jej zvonec. Do konce prvního kola, do první přestávky. No tak to je nepříjemné probuzení. No tak na začátku toho kola byl Kalašník přesnější, tvrdší, ale ku koncu možno poslední minutu a pol, jako keby mu došel kyslík. Primera skvělého párkrát trafil, toho to stoplo a musím povedať, že Primera vyzerá skvěle připravený, hýbe sa úplně láhučko, nevyzerá absolutně vyčerpaný. No, jsem zvedavý, čo nás čaká v tom druhém kole. Musí přijít změna strategie, protože tenhle ten toreador ze Španělska, čertík španělský, který vyskočil z krabičky, takhle nachytává Kalašníka. Samozřejmě Andrej měl také hodně svých úderů, ale myslím si, že to kolo nakonec bylo Primery. Poměrně jednoznačně bych dokonce řekl. No uvidíme, jako to viděli bodoví rozhodcovia, alebo úvod byl Kalašníkov, byl tam jeden takedown, aj kontrola na zemi, ale záver byl určitě na Primerové straně, tak sám jsem zvědavý, jako to viděli bodoví rozhodcovia. No, tak netrvalo dlouho, první pokus o takedown, možná až příliš brzo. Ale prostě tak moc Primera vystrašil brněnský domácí rok. Další dobrá přední Primery. Samozřejmě, když vám vezme psychiku soupeř, tak najednou těm rukám vůbec nevěříte. Okamž přední zadní, další pokus o takedown. Výborný sprol, Kalašník ještě zakračuje Primeru a nakonec to dokázal na délku vlastně celého oktagonu hrát. Primera zkouší gilotinu, ale tohle úspěšné 100% nebude. Kalašník si na něj pomaličku leze a z halfguardu ho zkusí začít ničit. No, toto bude velmi důležité, jako Kalašník zvládne tu zem, jako si to ustraží, protože to ti vie tiež zobrať vietor z plachet, keď sadíš na to nejlepší, co máš a ani to ti nebude fungovat a Primera sa mu úplně lahučko postaví. A Andrej si dobrovolně lehnul na krovky. Tak pozor. To je to, o čem jsi mluvil, že ta psychika teď tomuhle pistolníkovi AK-47 odchází. Zatím byl Kalašník dvakrát v té pozici, že dokázal urobiť ten takedown, dokázal si zobrať tu hornou pozici, ale v podstatě z toho nič nevyťažil. A taky tam nechal hodně sil, tvrdá prava. Ale nejen fyzických, ale hlavně psychických, protože je to základom wrestlera, v podstatě hlavná věc mu momentálně nefunguje v tom zápase. No nefunguje zatím nic. Andrej Kalašník je v největších problémech své kariéry.
od té první porážky, která už je hodně bousatá. Znovu tam vypadává chránič Primerovi. Ten si pro něj sám šahá v průběhu boje a sám si je nasazuje. Tak dnešní večer, kdybyste věděli, co se děje v zákulisí, vypadá to spíš než na Mikuláše na takový Halloween. Je to jeden horor za druhým, ale řekněme, že v oktagonu se dějou také dobré věci. No a Primera ukazuje, že je skvěle připravený aj na tej zemi, protože tam dusí Andreja Kalašníka už dobre cez minutu. Neustále na neho vyvíja tlak, je aktívny, nie je tam vôbec pasívny. Tak je to souboj šestky a sedmičky veltrové váhy oktagonu a to ukazuje, jak je kvalitní tahle váha. A pozor, Primera sám stál, nechal Kalašníka se postavit úplně zadarmo. To další z neuvěřitelných věcí dnešního večera. Tady kroutíme oba hlavou, Šarpej vůbec rozazuje rukama, co to bylo. Zdálo se, že stačí nasadit nějaký čouk a bude vyhráno. No ale Primera to viděl nějak jinak. To jsem snad prvýkrát viděl, že někdo byl v dominantné pozici, fakt dominoval na té zemi a prostě se postavil, že pojďme hore. A to je Kertéš, to když si udělal v Košicích proti slovenský borec. Jožo Wittner. Ne. Lukáš Pajtin. Áno, děkuji. Proti Pajtinovi. No, tak oba dva teď zpomalili. Na té zemi jim to vzalo hodně sil oběma. A začíná to jít, jak říkal Matěj Kuzník v tom pozápasovém rozhovoru. Blížíme se třetímu srdcovému kolu. Ako si spomenul, tá dynamika odchádza, ale Primera opäť tvrdo trafil z tej prednej. Oba borci stojí v tom vnitřním oktagonu, v té vnitřní části. A vyměňují si jedničky. Většinou střední ruky, teď Andrej trošku zakombinoval. Když dá víc úderů, tak je najednou cesta k úspěchu trošku otevřenější, ale nepříjemná přední Primery. Který bere hodně vzduchu Kalašníkovi. Opět se projevuje ta jeho zkušenost s velkými muži. Dobrá přední, Andreje. Pokus o tvrdou pravou. Hodně signalizované údery, ale je z toho najednou boxerský zápas. A v tom je Primera velmi uvolněný, hezky vyhazuje ty údery. 15 vteřin do konce druhého kola. Loket. Sua. Poslední tři vteřinky, pokus o skočené koleno. Ještě zahození Kalašníka. A tuhle ránu, kterou nabil, bude muset vystřelit až ve třetím kole tato Primera. Tak další fantastický zápas tohoto turnaje. No já musím povedat, že má tato Primera překvapil svou skvělou připraveností. Vyzerá fyzicky absolutně skvěle. Oproti Andrejovi Kalašníkovi naozaj minimálně ztráca na té razantnosti v těch úderoch. Když tu u Andreja je vidět, že je zatuhnutý. Ako si spomínal, tie údery je vidno dopredu, ktoré tam padajú, takže neviem, či táto Primera zrovna nejak ohrozia. No a je potřeba jenom říct, že tenhle zápas teď ukazuje všem pochybovačům, co je v připraveném Španělovi, připraveném tato Primerovi a staví to jeho vítězství nad Gáborem do úplně jiného světla a také Gáboru výkon samozřejmě. Primera je najednou obrovský favorit, 1.18, 4.30 na Kalašníka. Třetí kolo otvíráme loktem. Kalašník teď bude muset zapnout všechny morálně volné vlastnosti a především něco trefit, otřást španělským borcem. Tak tenhle papoušek z Kanáru, to je opravdu těžká váha mezi těmi veltrovými.
Vymera to super kombinuje stále spodok, potom hlava, spodok, hlava. Lasin na to nejak extra nevie reagovať. Väčšinou mu tam prejde aj ten spodok, aj tá hlava. Klašník hezky boxuje teď z ústupu. Primera ještě nedar úder v první minutě. Klašník trefuje, ale vypadá to, že Primera všechny jeho údery do sebe nasaje jako houba a nejsou vůbec vidět. Samozřejmě i houba má jenom určitou svoji kapacitu, ale tahle zatím všechno zvládá. Teď snad poprvé skřivil tvář. Nepříjemná levá. Ta uvolněnost je úplně někde jinde u Primery. Další tvrdý pravý. Od poloviny druhého kola je to boxerský zápas. Změní se to teď. A Kalašík to nepřetočil nakonec. Na čo? Výťaží Primera z tohto, ale vyzerá, že stále veľmi aktívny a plný síl a je to pozícii, ktorú nakoniec Hlašník nepretočil, nedokázal to dostať do hornej pozície a Primera na ňo stále pracuje, nepríjemný lákeť. No, myslím si, že tou dominanciou Primera na zemi Kalašníkovi zobral úplne vietor z plachet, pretože je tvrdší, prečnejší v tom postoji, kontroluje ho aj na tej zemi a myslím si, že si ide absolútne jasne za víťazstvom v tomto zápase. To bych si ešte netroufnul říct, na rozdíl od tebe, je polovina třetího kola a Andrej v sobě má srdce bojovníka. Teď ale inkasuje další tvrdé údery a je těžko říct, jak vypadaly ty první dvě kola na bodových kartách rozhodčí. Už jsme dnes viděli divoké výsledky, co se týká rozhodnutí rozhodčích. No, to máš pravdu. Alespoň z našeho pohledu samozřejmě třeba jsou úplně správné a my si můžeme jenom omluvit. Prostě nebodujeme to a ten pohled je jiný. To je potřeba si říct, ale jestli to nějak vypadá, tak rozhodně tak, že je to blíž Primerovu vítězství než Kalašníkově zvednuté ruce. Sledná minúta 40 a Kalašník by sa mal minimálne pretočiť na tom pletive a získať nejakú pozíciu, v ktorej by mohol on zatlačiť, pretože táto Primera ho skvele kontroluje. Pokus o takedown. Vidíme, či bude úspešný. Relatívne jednoduše single legem dostal Kalašníka na zem Primera. Šance brněnského borce na prodloužení série z 6 na 7 vítězství pomalu vyhasínají. Posledných 50 sekúnd a treba povedať, že táto Primera skvele kontroluje. Je aktívny z toho gardu a Andrej Kalašník neprejavuje nejaký záujem sa rýchlo postaviť. Už nemá na to síly, ale treba uznať kvality Španiela, ktorý naozaj predvedol v tomto zápase skvelú pripravenosť, tak ako stojí, tak aj na zemi. Už je to na jednu branku. Tato Primera je ani ne 10 vteřin od svého druhého vítězství v oktagonu ze dvou zápasů. Cokoliv jiného než jeho vítězství by byl šok. No, určitě ano a treba povedať, keď pozerám na Andreja Kalašníka, že tato Primera celku zmaloval svojich posledných dvoch superov a myslím si, že si týmto jasne vypýtal celku zaujímavý zápas vo veľtrovej váhe. No, tak Primera byl na 7. místě.
teď může skočit až někam do první trojky. To ještě uvidíme, jak to stavitelé žebříčku oktagonu všechno zhodnotí mezi sebou, ale tohle tedy byl výkon. A vidíme zpomalené zábery. Andrejovi Kalašníkovi chýbalo už v tých úderoch nejaká dynamika, bolo to strašne zatuhnuté, tvrdé a na tú Primera stále pôsobil uvoľnenejšie, bol presný, bol dynamický, na tej zemi to kontroloval aj v tom klinči a pre mňa by bolo obrovským prekvapením, keby tento zápas skončil inak ako jeho víťazstvom. Na vidíme skvelú prácu na zemi. No a ideme si vypočuť verdikt rozhodcov, ako to videli oni v tomto zápase. Dámy a pánové, pojďme se společně podívat na to, jak celý zápas viděli bodoví rozhodčí. 29-26, 29-26, 29-28, 29-28 a 30-27, 30-27, vše ve prospěch vítěze, kterým se stává Tato Primera! So Tato, congratulations, another amazing performance. Yes, Andrea, unbelievable fighter, he's big, good cardio, good striker, dangerous, no G, but I'm here, this is my night. This is definitely was your night. You almost didn't have any problems with his height. He's different fighter from Gabor. Gabor is small, he's small game, small game. Is Andreas is big. Relax and look in the Diana on pouch. Did he hurt you in any time in this match? Yes, in too much fight, it's difficult from my weight. Okay, finish year, new year. I'm ready here this night. It was second. Almost genius performance in here in this octagon. So when we will see you next time, and is anybody who you want to see against you in the octagon? I'm very happy to here. I look in the octagon from internet. Performing me is a dream is here. I'm happy. I'm ready to fight. Do you have any name in your mind? My English is little. Very thanks for you and organization. Yeah, I'm ready to fight. What is net? Tato Primera a jeho slova. Thank you very much. Tato Primera, the winner of this fight. Já snad jenom přeložím, že říkal, že Andrej Kalašník byl velmi nepříjemný, tvrdý soupeř se skvělým kardiem, ale že to byla definitivně jeho noc. Když jsem se ho ptal na to, koho by chtěl proti sobě vidět, tak jsme si asi úplně nerozuměli. Ale to není tak úplně důležité, protože si rozumíme, co se týká jeho výkonu a ty jsou stále se lepšící. Klobouk dolů, fantastické vítězství španělského toreadora, potlesk pro vítěze, Tato Primera. Andrej, chceš jako poražený, když už jsi zůstal tady v kleci, k tomu něco říct? Těžký zápas, ve kterém se zdálo, že tě Tato zlomil daleko dřív psychicky než fyzicky. Psychicky mě nezlomil, já si myslím, že psychicky jsem nezlomnej. Zlomil mě nějaký jeho hák ve druhém kole na začátku. Možná to nešlo vidět, ale bylo to přesně trefený. A druhý, třetí kolo jsem už jel na autopilot. Vůbec jsem se necítil, najednou ta výšková převaha, kterou jsem měl v prvním kole, už tam absolutně nebyla, viděl jsem špatně, prostě dneska to byl jeho den,
můj den to byl na hovno, jelikož od druhého kola už jsem nezápasil. Měl jsem natrénováno, věřilo mě hodně lidí, už takhle jsem byl blízko toho, abych mohl být titulový vyzývatel a všechno tenhle večer se prostě šlo ke kytkám. Jeden blbý úder a už jsem to nebyl já, už jsem nebyl ve hře a ukázal jsem výkon, na který nejsem pyšný. Trénoval jsem, mám výborný tým, výborné zázemí, nemůžu si stěžovat, ale to je ta ošklivost a krása toho MMA, jeden úder a všechno jde k ní več. A takhle to dopadlo bohužel na jeho stranu dneska. Ale pěl jsem ve větších sračkách a já se z toho zvednu a tohle mě jenom tam nezlomí. Díky bohu, že se to stalo teď, ne, třeba v zápase o titul, já se ještě vrátím. Děkuju moc všem, co mi věřili, omlouvám se všem, který jsem zklamal. Já myslím, že si nikoho nesklamal, máš duši bojovníka, fantastický výkon, i když dnes to nedošlo k vítězství, srdce velkého sportovce, těšíme se a ještě uvidíme příště. Andrej AK47 Kalašník.